Současně ale vám přijde, kdo máte datovou schránku, přijde vám tedy datovou schránkou a kdo nemá datovou schránku, přijde to rozhodnutí poštou od nás podepsané. Tak, kde najdete příručku? Kde najdete příručku, to už jsem vám ukazovala, doporučuji opravdu stáhnout si tu příručku pro zjednodušené projekty. Existují i edukační videa, to zase pouze informace pro vás, protože ta videa nejsou přizpůsobena vaší výzvě. Takže lépe než se dívat na video, doporučuji mít tu příručku k ruce a jet pěkně ten řádek v pořádku. Tak, teď už se tady přihlásíme do systému. Takhle vypadá úvodní stránka. Máte tady i různá upozornění, to znamená, teď se nám aktualizoval doplněk, který se jmenuje Tesco Software Elevated Trust Tool. Je to aplikace spojená s podepisováním nebo s elektronickými certifikáty a máte tady informaci, že je potřeba tedy stáhnout nový aktualizovaný doplněk. V sekci hardware a software požadavky jsem už říkala podporované prohlížeče, ty doplňkové aktualizace. Tadyhle můžeme spustit test compatibility prohlížeče a aplikace není dostupná v době od půlnoci do 4 hodin do rána. Jo. Takže nepracovat. Ono možná by se vám tam podařilo se přihlásit a pracovat v ní, ale jelikož se tam instalují nějaké doplňky, ne, to je, garantuje dostupnost od 4 do 24. To znamená, nedostupná je od půlnoci do 4 do rána. Nevím, komu by se vám chtělo pracovat v tuto hodinu. Ale tam nikdo není. V případě, že v ní budete pracovat, může se vám vše zdát jako funkční plně, ale tím, že se tam instalují ty doplňky, tak je potom možné, že nebude všechno v pořádku. Jo, takže doporučuji opravdu tuto dobu nepracovat. Spustím tedy test compatibility. Tak tadyhle se mi zobrazil křížek, dostupnost databáze. Není to nic, co by mi ohrožovalo teď práci se systémem. Včera mi například zase byl křížek u testu připojení. Tady jenom upozorním, pokud nemáte dostatečně rychlé připojení, bude se vám stávat to, co se stávalo mně. Zašedne vám obrazovka, nebo se vám zobrazí jenom ten modrý podklad a bude dlouho trvat, než se vám to načte. Jo? Můžete si tady i nechat zkontrolovat certifikát, to znamená, já tady vyberu ten, co je pro podpis v tom ISKP. Napsalo mi to, že certifikát je v pořádku. Pokud by tam například byla ohrožena ta platnost, bude vám to tady hlásit, že tedy ta platnost je těsně před ukončením a je potřeba zařídit prodloužení. Tak, přes tlačítko registrace, můžu se zeptat, už jste všichni registrováni v tom systému? Takže přes tlačítko registrace je potřeba vyplnit všechny žlutá pole, ta jsou povinná. Zadáte si svoje heslo, to vám potom zůstane při každém přihlášení do té aplikace, jméno, příjmení, datum narození, e-mailová adresa, mobilní telefon. Toto vše je potřeba zadat opravdu jako skutečné údaje, protože na mobilní telefon vám přijde klíč. Dodavatel uvádí, že až do 2 hodin, ale já jsem si to zkoušela minulý týden ve středu a přišlo mi to zhruba za 5 minut. Jo? Ale nelekejte se, když by náhodou ten klíč nějakou dobu nešel, je tam na to tedy ten čas až 2 hodiny. Na e-mail vám budou potom chodit informace, jak dále postupovat k dokončení té registrace. A potom vám bude vygenerováno uživatelské jméno. To se vždy generuje v délce 8 znaků. První 2 znaky jsou náhodně vygenerované a zbytek těch 6 znaků je příjmení a jméno.
Takže já se tady přihlásím. No. Tak. A budu doufat, že tedy to internetové připojení skutečně bude fungovat. Tady už jsme se dostali do úvodní obrazovky. Můžete si zvolit jazyk česky, polsky, anglicky. Ve všech jazycích je ta aplikace úplně stejná. Tadyhle můžete si sami zadávat nějaké poznámky a upozornění. A tady já už vidím, že mám 4 přijaté depeše, které bych si měla přečíst. Uživatelské jméno. Aplikace vás automaticky odhlásí vždy po hodině nečinnosti. Při každém obnovení okna, když někde něco zadáte, uložíte, opět naskočí tam 60. Přes profil uživatele, tak jak jsem říkala, notifikace. Přes profil uživatele vy v části kontaktní údaje si můžete nastavit tu notifikaci. Ještě jenom stručně řeknu, že můžete si měnit heslo tady na záložce osobních údajů, případně změna příjmení a podobně. Profil uživatele, tam zase lze nastavit takové ty základní informace, které vždy zůstávají stejné jako IČO, adresa, abyste to nemuseli pořád vyplňovat dokola. Takže přes tlačítko kontaktních údajů a to je přesně vidět to, co vám udělá. Ona tady je vidět, že ta aplikace nějakým způsobem pracuje, ale prostě to připojení před chviličkou to bylo v pořádku, teď možná už zase se nám něco stahuje, takže já se budu doufat, že se nám podaří aspoň ty základní informace vám ukázat. Můžu se zeptat, když pro nečinnost mě to odhlásí, zůstanou tam ty údaje? Zůstanou tam všechny uložené údaje. Vy vlastně po každém kroku, který uděláte v tom systému, budete klikat na tlačítko uložit. A potom už vám tam ty údaje, například rozpracovaná žádost, zůstanou. Pokud nedáte tlačítko uložit, tak to poslední, co jste jakoby neuložila, tak vám tam nezůstane. Je tam nastaveno nějaké automatické ukládání? Není. Opravdu tlačítko uložit je potřeba používat. A ještě, aby to nebylo úplně nudné, pokaždé je někde jinde. Tak, tadyhle tedy v té dolní části si můžu nastavit tu notifikaci, mohu si zvolit, jestli chci pouze na mobil, na e-mail nebo přes mobil i e-mail. Nemusíte tam nastavovat ty údaje, které jste si zadávali při registraci, můžete tam nastavit úplně libovolné. Takže při registraci dáte třeba služební telefon, ta notifikace vám může chodit na soukromý telefon. Při zaškrtnutí tadyhle toho políčka noční klid znamená to, že nebudou vám chodit informace, ta notifikace mezi 22. a 8 hodinou ranní, ale až potom u uplynutí této doby všechno vám přijde v 8 hodin ráno, že si například máte přečíst nějakou depeši. Všechno platí pouze v případě, že si tam takhle zaškrtnete tu fajfku. V tu chvíli je to aktuální. Stejně tak, dokud nezaškrtnete platnost, tak ta notifikace vám nebude chodit i přesto, že byste tady všechno vyplnili. Jo? Takže je potřeba tam mít zadanou platnost. Potom přes tlačítko uložit, tím vlastně uložíte to, co jste tam, tak jak jsme se teď bavili, zadali a je možné, nebo v tu chvíli vám pak začnou chodit ta upozornění. Tak. Tady ještě tedy k té hlavní stránce úplně stručně. Máte tady různé moduly, žadatel, hodnotitel a podobně. Vy pokud se nestanete například naším externím hodnotitelem, tak ten modul je pro vás nerelevantní, takže už se podíváme na žadatel, zadáme si přes tlačítko nová žádost, načte se nám tam seznam různých operačních programů. My jsme 02, to znamená operační program výzkum i vývoj vzdělávání a teprve potom tam uvidíme tu naší konkrétní výzvu 22 a 23. Opět upozorňuji, tady už je rozdíl, jestli kliknete na 22 nebo na 23. Jo?
Takže 23, zjednodušený projekt. Tady tedy chci podat žádost o projekt, protože už jsem si vymyslela všechny klíčové aktivity a mám to zadané. Tak, ještě řeknu pár teď důležitých informací a potom pouze pro dobrovolníky se pokusím vyplnit celou tu žádost. Jo, takže kdo bude už chtít odejít, protože dokáže v tom systému pracovat, je to možné. Takže v systému existují 3 druhy polí. Žlutá jsou povinná, bílá se vám budou automaticky doplňovat. Jo, teďka v tom systému víme o tom, že upravujeme tyto výzvy. Některá pole se nám nedotahují, problém se řeší, bude vyřešený do pátku. Takže ještě s tím podáváním žádostí chviličku vyčkejte, případně nám kontaktujte naše technické oddělení, opět vám ukážu jak. Potom jsou šedá pole a ty jsou dobrovolně plnitelná. Můžete a nemusíte do nich vpisovat. Ta bílá pole, i kdybych chtěla, tak nevymažu. Jo, nelze přepsat, nelze vymazat. Teď tedy, jak napíšete depeši. Přes tlačítko Nová depeše, toto tlačítko je i na té úvodní obrazovce. Napíšete si nějaký předmět. To, co chcete, aby bylo obsahem té zprávy. Teprve po stisknutí tlačítka uložit se vám aktivní tato 3 políčka. Jo? Takže odeslat, to už znamená odeslání, ještě ale nemáme vybraného adresáta, to znamená, nebylo by to odeslání úspěšné. Pokud chcete připojit nějaký dokument přes tlačítko dokumenty, funguje to obdobně jako e-mail. Můžete tam i zadávat, jakou má ta zpráva důležitost, jestli je vysoká, střední nebo méně důležitá, to zase tady přes to rozevírací pole. Pokud obsahuje citlivý obsah, můžete zaškrtnout. Tak, teprve po uložení nám se zaktivní ta záložka adresátů, které my potřebujeme zadat. A já vám ukážu, pokud budete potřebovat nějakou technickou podporu, která ta adresa je pro vás ta pravá. Ke každému projektu vám budou přiřazení manažeři projektu. To se ale nedozvíte při podávání žádosti, ale až ve chvíli, kdy tady vám někdo přiřadí toho manažera, který vám například bude provádět to formální hodnocení nebo hodnocení přijatelnosti. Potom vám tam automaticky naskočí do toho adresáře ta daná osoba. Tak, budeme muset mít trošičku trpělivost. Ještě stále se nám to načítá, opět ověřím si to tady přes to běžící kolečko. Každopádně tadyhle už je vidět, že adresa podpory OPVV podtržítko žadatel lomeno příjemce, podtržítko technická podpora. Tam se obracejte v případě, že budete mít nějaký problém. Jo, například teď jsme obdrželi zprávu, že příjemce nemohl finalizovat svoji žádost o podporu, reagují celkem rychle. Ano. Správci projektu. To je adresář se všemi lidmi, které vy jste si na ten projekt přiřadili. Opět vám za chviličku ukážu, jak můžete přiřazovat role jednotlivým uživatelům.